po minulých výpravách na tekoucí vody jsme s taťkou teďka vyrazili na stoják. Je to taková velká česká přehrada a je to spíš taková výzva kaprařská, než že by tady člověk jel chytit nějakého medokapra. A můj cíl je možná na místní poměry až hodně smělej, ale chtěl bych vytáhnout kapra 10 kilo, takže uvidíme. Lov kaprů v nepříliš známých lokalitách může být samé překvapení. Toho se však oba Mírové nyní nijak zvlášť neobávají. Jsou si totiž vědomi, že v době, kdy spousta rybářů doslova obléhá takřka všechny vody, na nedotčený klenot člověk narazí jen velice těžko. Druhý záběr na téhle přehradě a hnedka to je taková krásná ryba. Ráno byl takový malej, ten měl snad 45 cm, ale teďka přišel lisec, 9,80 kg, takže těsně pod hranici, kterou jsme si vytyčili, a vzal z 10,5 metrové hloubky, krásná jízda, super souboj, nádhera, jsem spokojený. To není špatný začátek. Míra září radostí, to však chudák netuší, že tohle je už ta největší ryba výpravy. Tady na přehradě je strašně čistá voda, tak jsem ráno udělal takový nový návazec z fluorokarbonu Ghost a šňůrky Silkworm kombinovaný a použil jsem háček anti-eject velikost 6. A od rána už jsem měl celkem dost záběrů, ale zase to byly ryby do 65 cm, takže ne to, co bychom chtěli chytit, ale zaplať pámu za ně, protože ta aktivita je strašně malá a aspoň je nějaký záběr. No. V takto čisté vodě musí být montáž nápadná co nejméně. Jedině pak může člověk s napětím čekat na záběr. Kaprařina je v lokalitách plných vázek nesmírně náročná. Mnohdy čekáte na pořádný záběr celé hodiny, ale nakonec se všechno semele během okamžiku. Kapr zajede do starých pařezů a veškeré naděje jsou nenávratně ztraceny. Po několika rybách, které skončili ve vázce, se konečně zase nechali jeden vytáhnout. Ale i přesto, že má zase těsně po 10 kilo, tak to byl neskutečný boj a je tady opravdu spíš klika, když člověk toho kapra dostane do podvěráku. Je evidentní, že místním kaprům bojlí schutná, protože teďka ten poslední kapr, ten lisec, tak byl úplně plný a teklo to z něj. Takže to je velice dobrá zpráva a mohlo by ještě pár ryb přijít. Krmím teďka bojlí jsem napůleným, už se mě to kolikrát osvědčilo, protože tady chytám na takové hraně docela, tak aby to tam drželo a neskutálilo se to dolů. A člověk může prostě tam naházet víc kousků, takže ten kapr se zdrží díl na tom místě. Po příchodu razantní změny počasí poklesla veškerá aktivita ryb. Mírův otec se ovšem nevzdává a bez ustání zkouší nové a nové nástrahy. Štěstí se nakonec usměje i na něho. Po pěkném boji ze člunu, to když mu kapr zajel do vásky, vytahuje vítězoslavně lisce na místní poměry skutečně pěkného. Po dlouhém čekání se dočkal. Takový krásný řádkáč, nepravidelný. To už člověk ani nevidí na vodě pomalu. Jsem dlouho jako kapra nechytil, no není velký, ale třeba přijde i větší. Pámu zaplať za něj. Tato ryba je vážně nadějná. Bohužel vzhledem k tomu, že zde doposud nebyla stanovena horní míra kaprů, lze jenom doufat, že tento kapr odolá nájezdům masachtivých rybářů, jichž je v tomto regionu drtivá většina. Dokonce vycházky se již žádný velký kapr neobjevil. I zde se tedy potvrdila informace místních rybářů, že trofejních kaprů se v tomto revíru nachází opravdu málo a že se na ně čeká třeba i celý rok. Oba Mírové jsou ale spokojeni. Velice si totiž váží chvil společně strávených v přírodě při lovu ryb. Aby ne, vždyť rybařina pro ně je především souznění s přírodou, pohoda, klid a odpočinek. Kdo to zažil, ví, o čem tu vlastně mluvím.
Chraňme proto přírodu všemi dostupnými prostředky, abychom do budoucna v naší republice nemuseli lovit ryby pouze v soukromých nádržích, z uměle připravených míst a z karavany či jinými nevkusnými příbytky za zády.